Pojďme se nyní zacvičit sestavu 8 kusů brokátu, což je, já to vždycky nazývám takový úplně základní čikung, který by měl znát každý, kdo se čikungu věnuje. 8 kusů brokátu je nádherná sestava a to slovo brokát v minulosti značilo, a možná je ten přesah až do dneška, že vždycky značilo něco velmi, velmi vzácného. Tak pojďme i k té sestavě přistoupit jako k takovému pokladu, který má pro naše tělo obrovský přínos v mnoha směrech. Ten první je vždycky z hlediska naší fyzické aktivity. Toho, že dokáže tím vším, co budeme dělat, tak uvidíte sami, které všechny části těla se zapojí. To je ten první benefit 8 kusů brokátu. Ten druhý je, že vždycky má fantastický vliv na naši psychiku, opravdu na sklidnění mysli, tím, že se budeme koncentrovat na každou pozici velmi precizně. Pomocí i nádechu a výdechu té plynulé výměny, tak ten přesah na psychiku je obrovský. A to jsou asi dva nejdůležitější benefity. Oni vás určitě ucítíte ještě spoustu dalších. A my si teďka uděláme 4 opakování v každé pozici a já vám pak v dalším videu vysvětlím, co která pozice, jaký má přínos pro naše tělo. Teď si to uděláme opravdu naprosto v klidu a v plynulosti. A já tam vždycky jenom zahlásím, že změna pozice a nádechy a výdechy. Tak pojďme se do toho pustit. Pojďme vyjít úplně z základního, kdy jsou základní postavení nohou, kdy jsou chodidla u sebe a pojďme hezky nadýchnout. S výdechem pomalinku pokrčit v kolenou a odkročit ideálně na šíři, dejme tomu ramen, možná trošku víc než ramen, ať máte opravdu silnou oporu nebo kvalitní oporu ve svých chodidlech. Je fantastický opět, když uděláme to zakořenění přes 3 opěrné body, zase patní kost, palcový, malíkový opěrný kloub, a potom ještě přes středy chodidel, kde jsou první body meridiánu ledvin, tak tam si můžete představovat, jak kdyby vaše chodidla prorůstala do země. Pak je velmi důležitý střed temene naší hlavy. Tam zase naopak si můžeme představit, že se jemně vytahujeme vzhůru do nebe a prorůstáme spodkem a tady nahoru, jak se krásně vytahujeme. Dotýkáme se opravdu svojí hlavou nebe, které má vždycky jangovou povahu, a spodní část země je charakteru povahy jinové. A potom ještě tam, kde je perineum, tak to perineum pojďme tak jako jemně stáhnout dolů, kdyby procházela tím perineem osa, stahovala nás jemně dolů opět do země. Tak, jemně pokrčená kolena, volná pánev, otevření v oblasti klíčních kostí, hrudníků, tak jak jsme krásně na příjmení, a zase pustíme do plic spoustu kvalitního nádechu. Do podpaží se vkládají pingpongové míčky a vlastně jsme připraveni v takovém základním postoji a přechodu do toho, jak vlastně vejít do prvního brokátu. Můžete se na chvilinku ještě zavřít oči a opravdu si jenom zavnímat ten základní postoj, kdy je tělo úplně nádherně napřímené. Pojďte opřít špičku jazyka za horní zuby, lehonce pootevřít ústa, tak ať nám povolí čelistní klouby. A teď už můžeme pomalinku oči otevřít, spojíme si, popleteme si prsty, jenom tak jemně, nemusíme nějak silově. A pomocí loktů pojďte vytáhnout horní končetiny vzhůru, otočit dlaně a dlaněmi podepřít nebe. S nádechem se otáčíme s hrudníkem na pravou stranu
s výdechem zpátky na střed. S nádechem na levou stranu. S výdechem na střed. Nadýchnu. A pomalinku otočím dlaně a vracím je hezky zpátky dolů. A pokračujeme. Nádech. A výdech. Nádech nalevo. Nádech napravo. A výdech. Nádech napravo. Naposledy v prvním brokátu. Nádech. Nádech. A výdech. Druhý brokát. Pravá dlaň ve spod. Levá naproti ní. A s nádechem pojďme hezky levou do nebe, pravou do země. A s výdechem pomalinku přibližovat k sobě, aby se otočili. A nádech. A výdech k sobě. Sobě dlaně, vytáčím, nádechová pozice, výdechová a ještě jednou, nádech a výdech. A už můžeme hezky dovést ruce k pánvi nebo ke spodní části našeho trupu. Půjdeme do široka rozkročit, půjdeme na třetí pozici, třetí brokát. Takže s nádechem pojďme hezky chytnout luk a s výdechem napnout těti. Zamířit na cíl a vystřelit s koncem výdechu. S novým nádechem jdeme na druhou stranu a výdech. Nádech. A změna pozice. Čtvrtý brokát. S nádechem pojďte pomalinku otočit hlavu za sebe a stejně tak i dlaně se vytáčejí.
S výdechem zpátky. Nádech. Nádech. A ještě jedno otočení. Zakotvím. Zase ruce v bok a jdeme širší rozkročení opět. Špičky vytočené ven. A pojďme hezky nadýchnout. S výdechem opět do rovných zad. A s nádechem pojďte hezky na pravou stranu otevřít hrudí. A s výdechem opět v předklonu. Všimněte si, že stáčím chodidla, špičky. Je to příjemnější, přirozenější, ta pozice. Nádechová pozice. A výdech. Zůstávám na středu. S nádechem se vrátím. A i přikročíme zpátky zase do toho původního postavení chodidel. S nádechem pojďme vytáhnout horní končetiny vzhůru do nebe. S výdechem je pomalinku vracet dolů. Dlaně pohladit přes spodní část zad. Vést dlaně po zadních stranách dolních končetin. Úplně se vyvěsit do předklonu. A s nádechem jdeme po vnitřních stranách dolních končetin zase dotykem přes bříško. A výdech. A nádech nahoru. Nádechová pozice. Nahoru. A výdech. Poslední nádech. A teď už jenom vrátím hezky ruce, dlaně. Uzavřu v pěst ruce. Zase do spodní části trupu. Nádech. A výpad pravou rukou. Uvolníme dlaně. Malinko blíž, obě chodidla. Nádech, poslední brokát. S výdechem pomalinku do předku. Do takové hloubky, kam vás spustí vaše tělo. Úplně vytřeste hlavou, ramena, záda. S nádechem se pomalinku vracím do výchozí pozice. Vydýchnu. Nový nádech, hezky na špičky. A výdech, pusťte tělo.
výdech do hloubky, vytřesu, s nádechem vracím, vydýchnu, nový nádech na špičky a prsty směřují rukou dopředu a výdech. Vytřesu, nádech. Ještě jednou, ruce, nádech a výdech. A teď už jenom na špičky. Ještě 3krát. A naposled. A závěrečné zakončení celé sestavy je vždycky tak, že ještě jednou ruce roztáhnu do široka. Překrývám muži pravou dlaň přes levou, ženy obráceně. Zakotvím ty dlaně v prostoru spodního dantienu. A ještě 10krát pojďte těmi dlaněmi zakroužit ve směru hodinových ručiček. Svědomím ukládání energie do tohoto energetického prostoru našeho těla. Vždycky se říká, že spodní dantien je takovým důležitým účtem našeho těla, kam si ukládáme na dlouho energii, ze které můžeme potom z tohoto účtu můžeme čerpat v momentě, kdy naše tělo je vyčerpanější. Tak jdeme do tohoto prostoru. No a když se tělo sklidní, tak se s nádechem přenese váha zpátky na pravou nohu, přikročí se zleva doprava a ještě se pohybem dlaní sklidní skytok energie v těle. A tam dávám vždycky na konci 3 takové fáze, nebo 3 pohyby horních končetin. Představuju si souhru celého těla a při tom posledním pohybu rukou vždycky spojím dlaně k sobě. Ještě vedu k hrudníku a na chvilinku jenom spočinu v tom, abych poděkoval za to, co mě napadne jako první. Často to bývá poděkování za to, že mé tělo v kondici, že je zdravé a že se i nadále